Když dnes otevřete YouTube, máte pocit, že bez správné ranní rutiny nemáte šanci uspět. Jeden člověk vstává ráno v 5, druhý medituje, třetí si dává ledovou sprchu, čtvrtý si zapisuje cíle do speciálního zápisníku, který stojí jako malé ojeté auto, a všichni vypadají strašně produktivně. Po zhlídnutí takových videí člověk dostane pocit, že mu v životě chybí už jenom jedna aplikace, jeden systém nebo jedna tajná metoda a pak bude zvládat všechno. Jenže pak přijde další den. Budík zazvoní, vy se podíváte na hodiny a místo budování impéria začnete přemýšlet, jestli by nebylo lepší začít až zítra. A víte co? Nejste v tom sami. Myslím si totiž, že většina rad o produktivitě řeší špatný problém. Neřeší, jak něco skutečně dokončit. Řeší hlavně to, jak působit produktivně. A to jsou dvě úplně rozdílné věci. Můžete mít dokonale uspořádaný kalendář, každý úkol může mít jinou barvu, můžete používat 3 různé aplikace na plánování, 4 seznamy úkolů a 5 různých metod organizace času. A přesto večer zjistíte, že jste neudělali žádnou důležitou věc. Je to podobné, jako byste si koupili nějaký profi běžecký boty a čekali, že se z vás stane automatický maratonec. Ty boty vám možná pomůžou, ale běžet za vás nebudou. Stejně tak vás nezachrání ani nová aplikace. Internet se nás často snaží přesvědčit, že existuje nějaký tajný systém, který odstraní prokrastinaci a udělá z nás výkonný stroj. Jenže realita je podle mě mnohem méně vzrušující. Většina lidí totiž neprokrastinuje proto, že by neznali správnou metodu. Většina lidí prokrastinuje prostě proto, že se jim nechcou dělat nepříjemné věci. A víte co? To je naprosto normální. Nikdo ráno nevyskočí z postele s radostí, že si dnes konečně vyřídí daně. Nikdo netleská při představě, že dnes vyřídí 40 pracovních e-mailů. Pokud takového člověka znáte, dejte mi vědět. Rád bych si ho prohlídl z bezpečné vzdálenosti, protože podle mě to není člověk, ale dobře maskovaný robot. A právě tady podle mě vzniká největší omyl kolem produktivity. Spousta lidí si myslí, že produktivní lidi mají větší motivaci. Jenže když posloucháte rozhovory s úspěšnými lidmi, často zjistíte úplný opak. Oni taky nemají chuť, taky se jim nechce, taky odkládají věci. Rozdíl je v tom, že se naučili fungovat i ve chvíli, kdy se jim nechce. A to není zrovna myšlenka, na kterou by se dobře prodávaly online kurzy. Mnohem lépe zní věta: použijte tento tajný trik a vaše produktivita vzroste o 500%. Jenže skutečná produktivita bývá mnohem nudnější. Často znamená prostě sednout si a začít. I když nemáte náladu, i když nejste inspirovaní, i když byste rádi sledovali videa o produktivitě místo toho, abyste byli produktivní, což je mimochodem zvláštní fenomén. Někdy člověk stráví 2 hodiny sledováním videí o produktivitě, aby nemusel dělat práci, kvůli které si ty videa pustil. To je asi stejný, jako kdybyste studovali návody na plavání a mezi tím se topili. Další věc, kterou internet miluje, je motivace. Motivace je prezentována skoro jako nějaká magická energie. Když ji máte, zvládnete všechno. Když ji nemáte, jste ztracení. Jenže motivace je strašně nespolehlivá. Někdy přijde, někdy nepřijde a často nepřijde právě ve chvíli, kdyby se vám nejvíc hodila. Spoléhat na motivaci je podobný jako plánovat život podle počasí. Možná vyjde slunce, možná bude bouřka, možná obojí během 1 hodiny. Mnohem užitečnější je vytvořit si prostředí, které vám tu práci usnadní. Když chcete natáčet videa, připravte si kameru předem. Když chcete cvičit, mějte připravené oblečení. Když chcete psát, otevřete si dokument a vypněte všecko ostatní. Nezní to moc revolučně, ale právě proto to funguje.
Další problém je, že si často pleteme vytíženost s produktivitou. Někteří lidi vypadají celý den strašně zaměstnaně. Telefonují, odpovídají na zprávy, přepínají mezi 10 úkoly, pořád někam spěchají, jenže večer potom zjistí, že vlastně neposunuli nic důležitého. Ale toto zná asi každý. Měli jste někdy den, kdy jste byli neustále v pohybu, ale potom večer jste si řekli, co jsem vlastně udělal? Já jo. A ne jednou. Někdy je jedna dokončená důležitá věc cennější než 20 drobností, které si můžeme odškrtnout ze seznamu. Jenže drobné úkoly nám dávají okamžitý pocit úspěchu. A ten je návykový. Proto je někdy těžší pustit se do jedné velké důležité věci, než vyřídit 10 malých. Na konci dne si proto myslím, že pravda o produktivitě je mnohem jednodušší, než by si internet přál. Žádná aplikace vás nezachrání, žádný zápisník vás nezachrání, žádný guru vás nezachrání. Tyto věci můžou sice pomoct, ale práci za vás neudělají. Nakonec budete stejně muset sednout a prostě začít. A čím dříve přestane člověk hledat nějaký dokonalý systém a začne dělat skutečnou práci, tím větší pokrok většinou udělá. Možná tedy nepotřebujete další video o produktivitě. Možná jen potřebujete zavřít YouTube. Což je trochu nepříjemná věta říct na konci videa na YouTube, že? Ale právě proto je možná pravdivá. Díky za sledování a pokud se vám video líbilo, můžete dát odběr. Ale až potom, co dokončíte ten úkol, který už týden odkládáte,